Tak jeden krásný moment je, když máte nějaký povrch, o kterém se nic neví a vy ho dokážete připravit tak, aby byl perfektně definovaný, uspořádaný a dokážete ho zobrazit a teď tam vidíte ty atomy, začnete chápat, jak to funguje. Ta druhá příjemná část je, když tam řešíte nějaký problém, který třeba řeší široká komunita vědců, ale v určitý okamžik přijdete na to, je to takhle, víte, že je to správně. Já bych řekl, že v posledních 20-30 letech jsme se měli opravdu velmi dobře. A co se týká naděje, tak můžu říct jenom, že doufám, že to tak zůstane.